Po velmi chrabrém a zodpovědném vystoupení v pražských Vršovicích veselánky prokázali enormní touhu i na vlastní palubovce, kde v sobotu přestříleli Pražanky poměrem 31-26 a v sérii se ujali vedení 2-1. Morální kvality a vnitřní sílu ale předvedl i soupeř, jenž ani v dusné atmosféře nehodil flintu do žita. Spali jsme dobře, bylo o nás postaráno, ale měli jsme problémy s střevního charakteru. Kačka Keclíková celou noc zvracela, měla průjem, v podstatě od včerejška od večeře nic nejedla. Teď jsme jí před zápasem dali špičku rohlíku a nic nepila, protože to snížilo horem dolem a další děvčata měli průjem, mě to postihlo taky. Ale nevím, děvčata se nějak rozhodly, že to prostě ještě otočej. Na zvratu Slávia začala pracovat hned od prvních minut, kdy pozorně bránila a opírala se o výborný výkon brankářky Satrapové. Až před koncem první půle Veselí snížilo náskok soupeře, po přestávce ale přišel těžký herní výpadek. V závěre toho poločasu se zranila Tomečková Jitka při, si myslím, že dost takom pohybe v obraně, který způsobila superka. A to jednoducho nás limitovalo na výpad střed obrany. Slávistický trenér Pína přiznal, že už počítal s tím, že ve Veselí se definitivně uzavře jeho dlouholetá trenérská kariéra. Nakonec se ale po těsné výhře hostů 22-21 bude loučit doma v Praze. I když v rozhodujícím duelu nevěří v podobný divácký kotel, jakým se pyšnila veselská strana. Já bych byl hrozně rád, ale obávám se, že tomu tak nebude. Není zvykem v Praze chodit na házenou, což je škoda, protože takový soupeř, jako je Veselý, si to zaslouží, aby ta hala byla plná, protože tam je na co se dívat. Veselánky v rozpáleném pekle tedy své sokyně nakonec neusmažili a ještě jednou se vrátí do hlavního města, kde již ve středu vypukne páté rozhodující utkání. Času na odpočinek tedy moc nebude. My si v pondělok si dáme rehabilitaci, v útorok si dáme technicko-taktický trénink a jdeme z středu do Prahy.